Dějiny válečnictví, největší bitvy historie, část 20. Hunský velkokrál Atila byl na vrcholu své moci. Vládl ohromné říši, která produkovala neuvěřitelné množství bojechtivých a hlavně kořistichtivých bojovníků. Byč boží, jak byl nazýván evropskými křesťany, dobýval jednu zemi za druhou a dostal se do obou římských říší, které po rozpadu veliké říše římské vznikly. V minulé části jsem ve svém líčení v pádu hunů do Evropy dospěl až k situaci v Gálii, kterou se rozhodl Attila dobít. Tam jako správce a generál západořímské armády působila ohromná válečnická, politická a všeobecně uznávaná osobnost. Flavius Etius. Byl to právě on, kdo byl vedle hunského vládce Atili hlavní postavou nastávající situace. A domnívám se, že bychom se o této osobnosti, nazývané středověkými historiky posledním pravým římanem, měli dozvědět něco více, než se pustím opět do líčení průběhu v pádu hunů do Gálie. Flavius Aetius se narodil kolem roku 395, podle některých pramenů dokonce již v roce 390 našeho letopočtu a zemřel v Římě 21. září roku 457 ve věku buď 63 nebo 64 let. Byl římským senátorem a konzulem, vrchním velitelem západořímských vojsk v Gálii. Podle antických historiků byla jeho matka Aurelia z bohaté a velmi vysoko postavené italské rodiny, zatímco otec Gaudentius který zastával v římském vojsku hodnost Komita v Africe, byl podle mnoha historiků zřejmě skického nebo germánského původu. Například historik Jordanes tvrdí, že otec Étia byl gót, tedy germán jak vyšitý. Ovšem některý jeho současníci se domnívali, že by mohl být dokonce trákem z kmene ne gótů, ale getů. Takže Bůh suť. Odkud vlastně otec Flávia Etija pocházel, ale pro historii i pro nás je to nepodstatné a uvedl jsem to jenom jako perličku. Mladičky Etius byl tři roky jako Julgi rukojmí mezi lety 405 až 408 u Vizigotského krále Alaricha. Poté byl vrácen. Ale brzy byl opět poslán jako rukojmý, tentokrát ovšem právě Gunu. Kdy se od nich do římské říše vrátil, známo není. Ale jisté je, že se za pobytu u hunů naučil nejen jejich řeč, ale pochopil i jejich válečnou strategii a způsob vedení boje. Později se mu to velice hodilo. Byl tam natolik dlouho, že nejenom pochopil a znal i veškeré lstivé útoky hunů, ale získal si mezi jejich významnými osobnostmi i mnoho osobních přátel. Například historik Gibbon tvrdí, že jeho pobyt u Hunů, tedy mezi bojechtivými, energickými a krutými kmeny, obdařil velkou rozhodností přivelení, která tolik chyběla soudovým římanům, kteří byli již naprosto bez mužské rozhodnosti a byli až příliš zženštilí. To vše se Étojvi později náramně hodilo ve válce proti Atilovi. Po návratu do Říma se naplno rozhořely politické pletychy, jak to bylo konec konců obvyklé. Flavius Aetius byl pověřen v roce 423 uzurpátorem západořímského císařského trůnu, který se jmenoval Johannes, aby zverboval pomocná hunská vojska. Samozřejmě se jednalo o hunské žornéře. Aetius se s vojskem 60 tisíc hunských žornéřů objevil v Římě v roce 425, jenomže to už byl uzurpátor trůnu Johannes Asper, což byl velitel východoslímského vojska, nebyl uzurpátorem Johannes, ale Asper, což byl velitel východořímského vojska a Flavius Felix. A všichni tři jménem Říma zvýzdězili v několika bitvách nejen v Evropě, ale i v Africe, kde se bouřily berberské kmeny. A tam se objevil oblíbenec regentky Galiplacidie, Bonifacius. Ale ten se svou přítomností v Africe do boje o moc nad západořímskými vojsky se příliš zaplesnemo. Nakonec, po různých peripetích a politických hrádkách, se stal vrchním velitelem všech západořímských vojsk právě Flavius Aetius. To svědčí o jeho diplomatickém umění a politickém a hned začal jako vojovůce úřadovat. V roce 431 vyhnal Jutugi z Rétie a Norika, což byly římské provincie. Franky vytlačil až za Rín, jenomže v této době zemřel hunský král Oktar, který byl Etiovým velkým přítelem a regentka usoudila, že pomoc hunských žurnéřů Etiovi skončí. Proto povolala z Afriky svého oblíbence Bonifácia a ono se říkalo, že nebyl jenom oblíbencem, ale něčím víc, a pověřila jej vrchním velením západozimských vojsk, s čímž se samozřejmě Flavius Etius nehodla smířit. A tak byl jen otázkou času, kdy se strhne vojenský střed od nadvládu nad všemi vojsky. Oba vojevůdci sebrali vojska a vytáhli proti sobě. Bitva mezi Římany proti Římanům se strhla na jaře roku 432 u města Ariminia, dnešního Riminy. A vyhráli Bonifácius. Jenomže v bitvě utrpěl velice těžké zranění, kterému po několika měsících podlehl. Jenomže regentka, která Etia doslova nenáviděla, ani tentokrát jej za vrchního velitele neprohlásila a navíc se do něj pustil manžel Bonifáciovi dcery Sebastián. Flavius Aetius musel uprchnout Hunům. Tam se zpřátil s novým králem Rugilou, který mu poskytl poměrně velkou armádu a prakticky Flavius dobil západořímskou říši. A teprve, když se proti Aetiovi nepostavili ani keltské kmeny, například Vizigoti, ze strachu před Aetiem, musela regentka Galia Plasidie uprchnout. A musela, než uprchla, musela vrchním velitelem všech římských vojsk jmenovat opět právě Flavia Etia. A ten se pak mezi lety 433 a 450 znal, stal prakticky vládcem západořímské říše, včetně Gálie. A nyní se opět vracím k líčení v hunů do západní Evropy neboť hlavní postavy nadcházejícího dramatu jsou již dostatečně známy. Zříve než se pustím do líčení rozhodující bitvy, je třeba se podívat na rozložení sil místních kmenů a jejich vůdců. Likož se Flavius Aetius tvrdě postaral o poražení všech bouřících se kmenů v Gálii proti západořímské nadvládě, po přitažení armády Hunů se přidávaly tyto kmeny převážně k ním, aby pomohli porazit nenáviděné Říman. Tak například v roce 451 vládl kmenu Alanů král Sangiban, který se hodal postavit na stanu Atily. A ten doufal, že se na jeho stranu postaví i další kmeny, například Vandalové s jejich slavným králem Gajserichem, Geiserich, ne, nebo i sálští Frankové. Etius proto pověřil svého nejlepšího diplomata, aby vládce těchto kmenů přesvědčil o tom, že pomoc Hunům by znamenala jejich konec vlády a že obrana Gálie je v zájmu všech. Nepodařilo se to však u všech. A tak na jaře roku 451 schromáždil Gálii a těla ohromné vojsko čítající na půl milionu mužů. Mezi nimiž byli nejen samotní Hunové, ale i Ostrogóti, Herulové, Skyrové, Gepidové a dokonce i některé slovanské kmeny žijící v západní Evropě. Počet Atilovy armády byl však současným historikem silně nadsazen. Dnešní historikové soudí, že se spíše jednalo o 100 až 150 tisíc mužů, maximální počet 200 tisíc mužů. A 150 tisíc mužů měl i Flavius Aetius. Když v únoru roku 451 přitrhl ohromné vojsko Hunů ke spojenci, se spojenci Krénu, tak se jmenovala dnešní řeka Rín, Trvalo to více než měsíc, než se přes tuto velkou řeku přepravilo. Bylo to v oblasti mezi dnešními městy Koblenz, Majc a Mohuč. Atila nechal stavět mnoho dřevěných mostů. Stavěl ohromné množství vorů, čemu špadly za oběd všechny rozsáhlé lesy v okolí. A pak? Atila vyrazil. Dobyl město Trvéry. Je to je dnešní Trevír. Pak se jeho armáda rozdělila do několika proudů aby vydrancovala větší území a vojáci získali nejen zásoby, ale i kořist. Jedna jeho armáda vyrazila směrem k dnešnímu Arasu, druhá pokračovala údolí Mozely a tam byl i sám Atila. Koncem března dorazila tato armádní kolona, tedy Atilova, k Metám. Tehdy se toto velké město jmenovalo Metis. A ne 7. dubna roku 451 Atila dobil. O způsobu dobytí med vypovídá, jak to povisovali kronikáři, že ten den nazvali krvavým velikonočním pondělím. Strašlivému vraždění a plnění nezabránil ani remeský biskup Románus, který vyšel v čele procesí stříc nájezdníkům, aby je požádal o milost pro obyvatele města Remeš, když tam Hunové dorazili. Byl na místě sťat. A celé procesy, ve kterém byly převážně děti, malé děti, bylo povražděno tím nejbrutálnějším způsobem před očima svých rodičů v opevněném městě. Další armádní kolona a Atilovy armády, tvořená spojenci, byli to Gotové v čele s králem Ardarichem, dobili Štrasburg, Špajer a Worms v Německu, stejně jako vyplněli město Mogonciákům. Ostrogotský král Teodemir zautočil proti Burgundům v Sapaudii. Pravděpodobně se oddělil od hlavního proudu Atilovy armády a táhl na západ podél řeky Istru. Cílem jeho útoku se stala Bazilej ve, ve Švýcarsku a dále pak Kolmar ve Francii. I tato města byla vydrancována a obyvatelstvo z větší části pobyto. Úspěšně pokračoval i tažení Hunů a jejich spojenců na severozápad byla dobita a vypleněna a vyvražděna města Rouen, pro ilustraci uvádím současné názvy těchto měst, po něm následovalo dobítí města Kén a všude za táhnoucí armádou hunů a jejich spojenců zůstávaly trosky měst a deseti tisíce mrtvých. A teprve nyní se na scéně konečně objevuje i Flavius Aetil. Přes Přímořské Alpy a řeku Rónu Dorazil do správního střediska Gálie Arl a pak na přelomu dubna a května roku 451 spojuje svá vojska s početným vizigotským vojskem krále Teodoricha I., kterého doprovázel jeho nejstarší syn a následník trůnu Teodemirus. Tato armáda se ocitla v boku několika proudů táhnoucí Atilovi armády. A ten si okamžitě uvědomil, jak nebezpečí mu hrozí. Kdyby Etius zautočil do jeho nekrytého boku. Proto svá vojska otočil na jich. A to už stál před tehdejším městem Lutécia, tedy dnešní Paříží, kterou by jisto jistě také dobil. Ale právě kvůli římské armádě ji Atila nemohl dobývat, ale musel ji odejít, obejít. Legenda sice tvrdí, že město zachráněna svatá Ženevýva, ale pravdou je, že Atila neměl na dobývání opevněného města čas. Hrozba západořímské armády byla příliš veliká. Tak Atila pospíchá k Orleánsu a snaží se ho obsadit ještě před příchodem protivníka. Aureliano, jak se tehdy Orleáns jmenoval, držel náčelník Alanu San Giban, který se netajil, že se chce přidat na stanu Atily. Proto Etius na poslední chvíli vymění místní posádku zrádců v tomto městě za svou a ta město tvrdě brání před obrovskou přesilou. Zároveň Etiva posádka bránila velice důležitý strategicky velmi významný most přes řeku Loáru. Město je obleženo od května. A tyla spěchá ho dobít. A tak žene své vojáky do jednoho útoku za druhým. Obránci již téměř padají únavou a usínají i za chůze, ale nevzdávají se. V červnu se již Atilovi daří město dobít a první hunové pronikají do jenomže. Na poslední chvíli dorazí Etius a bitvě před branami Atilu a v bitvě před městskými branami Atilu porazil. Přišel skutečně na poslední chvíli. Obránci si pak s malým oddělem hunů, kteří do města již pronikli rozbořenými hradbami, rychle poradili. Atila odvádí svá otřesená, nemocemi a hladem strávající vojska na severovýchod do oblasti dnešní Šampáně, ohraničené řekami Jón a Aeson, a soustředuje je u Mauriaka, nedaleko města Augustoborna, dnešního Troa. Kmen Gepidu krále Ardarycha kryl ústup hlavních sil Atily, a v bitvě se tvrdě utkali se sálskými franky na straně Étia. Frankové gepidy krutě rozprášili. A jejich zbytky se útěkem spasily a dorazily k hlavním hunským silám. A vše je připraveno k rozhodující bitvě celého Attilova, tažení do Gálie. Bitva je známá jako bitva na katalonských polích. To podle města Katalaunum dnes se to jmenuje Calons sur Mern. Ale tato lokalita není správná. Správně by se tato bitva měla jmenovat Bitva na Mauriackých polích. Samotná bitva se odehrála 20. června roku 451 a je také nabývá, nazývána bitva u Chalons nebo bitvou národů nebo se jí účastnilo mnoho kmenů na obou stranách. Abych doložil ten název bitvy, podívejme se na všechny kmeny či národy, které se bitvy na obou stranách zúčastnily. Na straně západu římské říše to byly Vizigoti, Sálští Frankové, Burgundové, Sasové, Aremorikové, Alani, Olibroni, Frýsové, Sarmati a samozřejmě samotní římané. Vrchním velitelem byl Flavius Aetius. Pak pod byl Teodorych, král Vizigótů, který v bitvě mimochodem padl, Sangiban, to byl král Alanů, Torismund, Teodorych II., Merovech, což vše byli náčelníci kmenu Alanů, a král Burgundů Gundovech a také pozdější západořímský císař Avitu. Počet vojáků. Odhadují současní historikové na 100 až 150 tisíc. Takže odhad tehdejšího současného kronikáře, že každá armáda měla na půl milionu vojáků, byl silně nadsazen. Ale na to jsme si již u těch starověkých e, historiků zvykli, že moc nadsazovali. Na staně Hunské říše v této bitvě bojovali amalští Gótové, Rugiové, Skyrové, Durinkové. Ripuářtí Frankové, Gepidové, Burgundové, ti byli rozděleni a bojovali na obou stranách. Dále pak Herulové, Alamáni, Kagobardi, Vandalové, Bastarnové, Svébové, Gelóni, Tajfalové, Panonové, Akadzirové a Avaři. A taky samozřejmě Hunové. Vrchním velitelem byl král Hunů Atila. Dále to byl krát král Gótu Valamir a s ním podvelitelé Tiudimer a Vidimer, dále pak Ardi, Ardarich, král Gepidů, Childerich, král Franků, Odoaker, vůdce Herulů, a ten měl kruce podvelitele Andaga, Lauda, Laudarikuse, ten taky v bytě padl. A dále pak Teodomira, což byl král Ostrogotů. Tak jak vidíme, byla to skutečně bitvaná. Nyní se podívejme na to, jaká byla strategie především Římanů. Protože Hunové, ale i jejich spojenci měli vždy taktiku a strategii byte stejnou. Vždycky se ve velkém množství vrhli na nepřítele a snažili se je rychlou jízdou kolem nich a mrakem šípu rozvrátit, rozdělit a potom následně pobít. Flavius Aetius si byl dobře vědom, že má početně slabší armádu takže zvolil v bitvě defenzivní strategii. Nechal se římské vojáky obsadit kopce západně od řeky Marny, zatímco germánské spojence pod vedením krále Teodoricha poslal na planinu na břehu řeky, aby tak čelili prvnímu útoku hunských vojsk. Alany, o jejich naprosté loalitě, loajalitě, Etius pochyboval, místil do středu bitevní liny, to pro případ jejich eventuální zrady, aby se tak cítili ohroženi křídly vlastní armády. První střed skutečně přišel. A Hunové napadli divoce Germány krále Teodoricha a začala krutá a krvavá bitva. Někteří historikové tvrdí, že při této první bitvě, tedy prvním velkém střetu mnoha Hunů s mnoha Germány, Etius schválně zdržel svá vojska, aby nevyrazila na pomoc Germánů, a to proto, aby tím pokořil krále Teodoricha, který dříve usiloval o nezávislosti na Římu a hodlal vybudovat vlastní nezávislý stát. Další z tehdejších historiků dokonce tvrdí, že ho nechal útočícím hunům schválně na pospas, aby germánské vojsko bylo zničeno. A také král Teodorich v této bitvě skutečně padl. A zbytek germánům, kterým se okamžitě po smrti svého otce postavil do čela jeho syn Torismund, uprchl z bitvy zpět k římským vojskům. První střed vyhrál Atila. A v této chvíli se Atila dopustil osudové chyby. Namísto, aby naprosto zničil prchající Germány, kteří prchali stranou od hlavní linie boje, napadl odpočaté Etiově římské jednotky. Jenomže právě na to římský vojevůdce čekal, protože věděl taktiku Hunů. Po obou stranách útočící hunů měl rozmístěné a ukryté obrovské množství nejlepších lučišníků, kteří na Atilovi vojáky začali vypouštět v obrovské rychlosti celá mračna dobře mířených šípů. Velitelé oddílu rukostřelců dali každému oddílu jasné pokyty, pokyny, na který oddíl nepřátelských vojáků mají mířit to, aby všichni nestříleli na jeden oddíl a ty ostatní by nebyly střelbou nezasaženy. A ti rozkaz splnili bez zbytku. A hunům způsobili strašlivé ztráty. Mezitím, co Etiovi lučišníci decimovali huny, Torizmundovi se podařilo opět sešikovat germánské vojáky a u kopců opět zautočil z boků na huny, přičemž se na čelo hunského vojska vyřítili římští obraní legionáři. Hunové na podobný průběh bitvy nebyli naprosto zvyklí a začali utíkat. V tuto dobu byl zraněný i sám Attila a nařídil, aby se jeho elitní garda stáhla. Jejich organizovaný ústup z čelných bitevních pozic však ostatní hunské jednotky pochopili tak, že je bitva ztracená a začali taky ustupovat. Což se nakonec změnilo v naprostý a neorganizovaný útěk. Bitva byla rozhodnuta. Etiovi vojáci spolu se spojenci začali prchající huny a jejich spojence pronásledovat a zabíjet ve velkém. Flavius Etius tak připravil Atilovi první porážku za dobu jeho působení. Tehdejší historik Jordanes uvádí, že na obou stranách bylo na 165 tisíc spadlých. Ovšem současní historikové se domnívají, že i toto číslo je silně přehnané, neboť podle nich patřilo k antické tradici, histografie, časté a velké přehánění. V současné době není známo, jaké vlastně byly ztráty v této jedné z největších bydech starověku, ale shodují se na jednom, museli být obrovské. Podívejme se nyní ale na tuto obrovskou a důležitou bytu očima soudobého historika, tak jak ji viděl on. On tam totiž byl. Je to historik Jordanes. Bitva začíná lépe pro Étia, uvádí historik Jordanes a pokračuje. Ovládl strategickou výšinu na Ardarychovým křídlem. Atilovi Hunové odpovídají zuřivým útokem na nepřátelský střed. Všude zuří tvrdé a krvavé boje a bitva se stává nepřehlednou. Náhle umírá v boji vizigotský král Teodery. Ale právě vizigotům se podaří obchvat levého křídla hunské armády. Atilovi tak hrozí útok ze zadu anebo obklíčení. A proto dává rozkaz k ústupu do opevněného tábora. Již tuto dobu utrpěli obě armády, píše Jordanes, strašlivé ztráty. Protože bitva začala až pozdě odpoledne. Začalo se ještě před jejím koncem na bitevním poli stmívat a s holstnoucí tmou se stávala bitva stále více nepřehlednou. Velitelé přestali kontrolovat své vojáky a hrozilo nebezpečí, že se bojem rozvášnění muži pustí omylem do svých spojenců. Celou noc probíhaly o jediné šarvátky, někdy i dokonce větší. Situace na bojišti se vyjasnila až ráno druhého dne. Žádný z vojáků nespal. A se s vojskem v táboře. Etius ovládl bojiště hustě pokryté mrtvými těly. Hunský vojevůd se chtěl bojovat až do posledního muže. Jordanec dále uvádí, že hunský král Atila přikázal svým vojákům vystavět velkou hranici z jezdeckých sedel uvnitř svého opevněného tábora, a chtěl se v okamžiku, kdy do hunského tábora proniknou nepřátelé, sám vrhnout do plamenu. Tehdy prý řekl, jak uvádí Danec. aby nikdo nejásal nad mou smrtelnou ranou, nebo abych sám, pán nad tak velkými národy, nepadl živý do rukou nepřátel, proto plameny. Toto prý prohlásil sám Atila. Ale i dobývání Atilova tábora bylo pro unavené a etijoví vojáky velice riskantní. Atila se náhle ocitl v zoufalé situaci, ale stále odmítal kapitulaci. Tak ono to ani nebylo v hunských tradicích, aby kapitulovali. Jeho sice, vojsko bylo ale obleže... Jeho sice početné vojsko bylo ale obležené a nemohlo dlouho vydržet pro nedostatek vody a potravin. Takže by se muselo pokusit o průlo. Jenomže. Etius váhal. Zdálo se, že po velmi důkladném zvážení situace dospěl k názoru, že úplné zničení Hunů a jejich spojenců není v zájmu západořímské říše. Výhodnější se Etiovi jevilo nastavit rovnováhu. A tady se na chvilku zastavím v líčení historikově. Pro západořímskou říši by bylo naprosto nejlepší úplné zničení protivníka ale nikoli pro samotného Flávia Etia. To by nebylo příliš dobré. Chtěl totiž, aby ho Řím stále potřeboval v boji proti Atilu. Tedy šlo mu nikoli o Řím, ale o vlastní moc. A nyní se vracím zpět k líčení bitvy. Etius pod velitelům tvrdil, že pokud by byli Hunové naprosto zničeni, hrozilo by to pro vít vítězstvím pozbuzené Vizigóty, možnou snahu se od říše definitivně odtrhnout a tím pádem jí začít ohrožovat. A tak Etius již notně žíznivé a hladové a unavené huny v opevněném táboře i s jejich spojenci nedobýval. Ani neobléhal. Nivrš zcela nepochopitelně rozpouští federátní vojsko. Jako záminku použil smrt vizigotského krále Teodoricha I. Jeho nejstarší syn, Torismun byl Etiem vyzván, aby se i s jeho vojskem urychleně vrátil do materského města Vizigotského království, do Tolosy, a uplatnil tam svůj nárok na nástupnictví, aby jej mladší bratři nepředběhli, kteří v té bitvě nebyli. A tak naprosto udivený Atila, který již počítal s naprostým zničením a se svou smrtí v plamenech, nevěřícně zíral jak se nepřátelské vojsko odebírá od tábora a naprosto celé odchází. A tyla měl volný odchod. A okamžitě se ze zbytkem vojska stáhl za řeku Rín do bezpečí. Bitva na katalonských polích, říkám to schvále tak, jak je většinou historiku nazývaná, zastavila invazi huzů, hunů a odvrátila jejich další postup do nitra Gálie. Prakticky se v této bitvě ale nebojovalo pouze o osud Gálie, Nejbrž o samou existenci západořímské říše. Pravdou také ale je, že toto římské vítězství, vykoupené obrovským množstvím padlých nebo zraněných či zmrzačených, neznamenalo definitivní porážku a odražení hunské expanze, i když se to občas uvádí. Pravdou ale je, že jen o pouhý rok později vpadl Atilana a penínský poloostrov znovu tam vpadl zase s velkým bojskem. A vydrancoval samotné jádro západořímské říše. Hunskou hrozbu odvrátila až Atilova nečekaná smrt na počátku roku 453. Jeho říše, tak jak to vždy bývalo obvyklé, se po jeho smrti rozpadla a po zuřivých bojích mezi jednotlivými uchazeči o trůn a mot. Bitva na katalánských polích byla současně posledním velkým vítězstvím západořímské říše v bitvě. Byla sice stále ještě schopna schromažďovat ohromné vojsko, i když tvořené převážně takzvanými foederáty. Foederáti to byly jednotky barbarských žoldnéřů včleněné na základě smlouvy do římské armády. A protože se latinsky řekla smlouva foedus, byli tito žoldnéři nazýváni foederát. Ovšem také je pravdou, a bylo to vidět i v bitvě, Kdy Flavius Etius nedůvěřoval federátům z kmene Alanů a měl obavy při nepříznivém vývoji bitvy z jejich zradu. A věděl, že federáti nikdy nebyli příliš spolehlivými vojáky. Vrtni se však ještě k tomu, co se dělo po této vítězné bitvě římských legí nad Huny. Jak jsem ji říkal, Etius nechal Attilu v klidu odtáhnout za lín do bezpečí. A je velice obdivuhodné, jak rychle se Attila z této porážky oklepal a jak rychle sebral znovu velké hunské vojsko, ke kterému se při vidině bohaté kořisti přidávaly i huny porobené kmeny. A hned na jaře roku 452 se Atila vydal na další válečnou výpravu. Rychle dobil Emonu, dnes se to město jmenuje Lublání ve Slovinsku. A potom přešel se svou armádou naprosto nechráněné průsmyky Lulských Alp a vpadl opět do severní Itálie. A ta byla nyní proti němu prakticky bezbranná. Senát neposlechl Flavia Etia, rozpustil federátní vojsko a Flavius Etius teprve nyní poznal svou strašlivou chybu, když v bitvě nedorazil Attilu, který mu byl prakticky vydán na pospa. Attila přitáhl před město Aquilea. To se sice statečně bránilo, ale po třech měsících obléhání prorazili obléhací stroje, které se mezi tím hunové naučili ovládat, samozřejmě zásluhou především řeckých stavitelů sloučících hunům, tedy zrádcům vlastního lidu. A hunové, jak bylo jejich zvykem, město vyplenili, obyvatelstvo většinou vyvraždili a město zcela zničili. A padla další města. Vicenza, dnes je to Vicenza, Patávia dnešní Padova, Berexia, dneska je toto město známe pod jménem Brščia, dále pak Bergámus, to je Bergamo a Mediolanum, tedy Milán. Padlo i Ticinium, což je dnešní Pávie, a hunové pokračovali v dobývání a plenění měst jak na běžícím pásu. Přišlo na řazu město Konkordie, Altinum a další velká italská města. Kořist, jak pro Huny, tak spojenecké kmeny byla obrovská. Zdaleka si ani sám Atila nepředstavoval, jak bohatá jsou západořímská města a jejich obyvatele. A Flavius Etius hořce, hořce, litoval svého neuváženého rozhodnutí, které, jak se nyní ukázalo, stálo západořímskou říši desetitisíce naprosto zbytečných obětí. A protože Huny až moc dobře znal, Dokonce uvažoval, že přinutí císaře, aby před huny z Říma utekl do Gálie. Tento ale odmítl. Etius proto znovu začal sbírat vojsko a požádal o pomoc i východořímského císaře Marciána, který mu poslal mnoho oddílu vojska. Ale i od hunů se štěstěna odvrátila. A tylovo vojsko najednou začalo být sužováno hladem. Ono totiž všechno zničilo. A nebyl kdo by se o polnosti staral. Hunové to ani neuměli, ale ani nechtěli. No a s hladem přišly zákonitě i epidemie. Tak už to bývá. Dodnes se vedou spory o tom, zdali se jednalo o mor anebo bahení zimnici. Faktem však zůstává, že vojsko epidemie ničili daleko více nežli římští nepřátelé. A Etius pak vytáhl opět proti Ati Ten vědom si umění západořímského vojevůdce a zvětšující se slabosti svého vojska, chtěl s Etiem vyjednávat. Schody se na tom, že se sejdou na řece Mincius, kde, Atira sešel, kde se sešel s vyjednávači Etia. Byl to ten vyjednávač, byl papež Leon I, konzul Genak, Genatfius a Vienus, a setkal se tam i se senátorem Trigéciem. Tento starý policivní, politici, politický harcovník, který senátor Tigercius, byl zkušeným vyjednávačem. Již v roce 435 úspěšně vyjednal mír s germánským vládcem A Atila na tomto jednání ustoupil od svého původního záměru zaútočit přímo na město Řím a zničit jej, a souhlasil i s výměnou zajatců. Římští vyjednavači netušíc skutečný stav Atilovy armády, neblahý stav, dokonce připouštěli, aby si král Hunů ponechal všechnu kořist získanou dobitím měst. Poté Attila z, z Itálie ustoupil, ale, jak u něho bývalo také zvykem, celou slovu nedodržel. Ze zajetí propustil pouze římské vojáky, a to především důstojníky. Ale zajaté civilisty, a bylo jich zdobitých měst obrovské množství, nepropustil. Odvedl je sebou a prodal je do otroctví. Po návratu z Itálie se Atila rozhodl, že opět vyrazí do války, tentokrát proti východořímské říši a císaři Marciánu. Ten totiž už před Atilovým taženým do Gálie odmítl Hunům platit tribut a navíc východořímský císař posílil Etiovo vojsko v bitvě na katalonských polích kde Atila prohrál, a to on neodpouštěl. Vyzval po několikáté východořímského císaře k placení tributu, ale Marcianus věděl, jak dopadl nakonec Attila v Itálii, a proto opět odmítl. Attila měl již pohromadě vojsko a chystal velkou válečnou výpravu do východořímské říše, když tom náhle a naprosto neočekávaně umírá. Když jsem o tom hovořil, že se to stalo o svatební noci se 17 letou burgunskou princeznou Ildiko. Jeho smrt nejenom, že uchránila východořímskou říši před válkou, ale znamenala také konec veliké hunské říši. Nejdříve se Hunům vzepřeli ostrogo. V roce 453, někteří historikové uvádějí o rok později, tedy 454, kdy u řeky Sávy byly Hunové bez strategického umu Atily ostrogoty krutě poražení. Bylo to i tím, že do velení hunské armády mluvilo více lidí. Mnoho synů Atily, kteří mezi sebou zápasili o upo uchopení moci. A nepoučili se ani po této porážce od kmene, který jejich otec lehce porazil a ovládl. Pak se zbouřil i Atilův věrný vazal, král Ardarich. Tvrdil, že Atilovi synové kmene, kmenem Gepidu pohrdají a nedocenují jejich pomoc ve válce. A zase došlo k bitvě, jen rok později, než z Ostrogóty, tedy buď v roce 454 nebo 455. Spojili se kmeny Gepidů, Skirů, Rugiů, Herulů a Huny a v bitvě u řeky Nedal na blíže neupřesněném území v Panonii. A toto spojenecké vojsko pod vedením Ardaricha Huny opět poráží. Totiž Oni tam taky bojovali s tom jeho Ardarichově vojsce samotní hunové, někteří hunské kmeny, které po smrti Atily neuznávali ani jednoho z těch jeho synů, který se jako psy rvali o moc a o trů. Podle tehdejší historiku na bojišti našlo smrt přes 30 tisíc hunů, včetně jednoho z Atilových synů, a to Alaka. A v hunské říši zavládl chaos, čehož využil záporozímský císař, a ovládl na podzim roku 455 panónii. Poslal tam legie, kterým se tam nikdo z Hunů nepostavil. A do dělení bývalé říše Hunů zasáhl i, zasáhl i východořímský císař Marcianos. S jeho souhlasem se v panónii sekonda usazují k Ostrogóti. Atilovi synové s nimi svedou v příštích letech dvě války, a obě prohrají. Úlaha Ostogotu není zcela jasná historikům. Na straně Ardarecha krále Gepidů, pravděpodobně nebojovali. Buď zachovávali neutralitu, a nebo dokonce bojovali na straně Hunů a teprve po jejich porážce je opustili. A zde se historikové opět nedokáží shodnout a písemné prameny zřejmě naprosto chybí. A synové ty dvě války prohráli v roce 456 nebo 7 a tu druhou válku prohranou to byla v letech 464 až 466. Vojenská síla Hunů po těchto porážkách byla zcela podlomena. Poslední pokus vydobít si nové území na řejmské říši nastal v roce 467. Atilův další syn Dengizich Naplnil v Římě Mojezi a Trákyji. Bojoval marně. A když za dva roky v boji zahynul, byla jeho hlava odvezena do Konstantinopole, kde byla naražena na kůl a vystavena radujícím se obyvatelům města. Moc černých hunů byla definitivně zlomena. A jednotlivé hunské kmeny se rozptýlily po Evropě nebo odtáhli až za řeku Dněpr na jihu dnešního Ruska, kde se usadili. Říše bílých hunů, tedy těch východních, pak přetrvávala až do 6. století, právě na Dalekém východě. Od druhé poloviny 5. století útočili bílí hunové na Indii a dokonce svrhli vládnoucí dynastii Guptovců. A od roku 515 se severozápadní Indie stala součástí jejich středoazijské říše ale ani ta neměla dlouhého trvání. V 60. letech 6. století tuto říši bílých hunů, tedy azijských hunů, společně zcela rozvrátili a zničili Peršané a Turci. Takže takto skončila expanze hunů z východní Ázie, kteří málem rozvrátili celou Evropu. Jejich nelítostná krutost se stala legendární a byla fakticky příčinou velkého stěhování národu, jak už jsem o tom hovořil. Hunské hordy napadly jak západořímskou, tak i východořímskou říši a případně té západní byly příčinou začátku konce této kdysi největší říše světa. Od vpádu Hunů se již nikdy západořímská říše nevzpamatovala a roku 476, kdy Germání, z kmene Sk Germán z kmene Skyrů jmenoval se Odoaker, sesadil loutkového císaře Romula Augusta, což byl poslední západořímský císař a Odoaker se nechal sám provolat králem. Tímto krokem, ale také rokem, fakticky přestala existovat římská říše. Roku 476. Ve svém líčení a podotýkám nikoli v podrobném, neboť tento cyklus není vědeckou historickou prací, nebož populárním připomenutím historie, jsem dospěl k dalšímu nájezdnickému kmenu. Ano, vy, kdo jste si nyní v duchu řekli a přišli avaři, máte naprostou pravdu. Po hunech se i do české kotliny nasouval další kmen. Avař. O nich se toho ví docela málo. Odborníci tvrdí, že existují evropští avaři, ale také kapkastí avaři. A jsou nejasného, zřejmě mongolského nebo turkického původu. A někteří historikové dokonce tvrdí, že jsou indoevropského původu. Ano, tak si vyberte, odkud vlastně přišli. A stejně jako jejich vzdálení příbuzní, tedy hunové, pocházeli avaři zřejmě ze stepí Střední Asie. Ale také je docela možné, a to tvrdí nejnovější výzkumy, že avaři byli jakousi směskou mongolských, turkických, indoevropských, uralských a dokonce snad až tunkuských kočovných etnik. Bůh suť, co to vlastně bylo za cházku ti avaři. Faktem, a to doloženým faktem je, že se během svého pobytu v Evropě velmi často mísili se Slovany a také je faktem, že kromě střední Evropy Hráli Avaři značně velkou roli v politickém uspořádání Balkán. Podle byzantského historika Menandera Protektora byli Avaři jednoznačně příbuzní hunů a původ je turgický, tvrdil byzantinec. Ostatně Avaři sdíleli z Turky některé kulturní zvyky, ale také výrazy, tedy slovní výrazy. S jejich jmenovci na Kavkaze je zase spojí podobné znaky na jejich pohřebištích. Ovšem ti kavkastí avaři zase nemluvili jazykem z rodiny altajské, nejbrž jazykem ze severovýchodní kavkaské jazykové rodiny. Ale máme tedy také žádost, a to písemnou starověkých Turků, ti si tedy říkali gek turkové, kteří roku 557 písemně požádali, a to se zachoval ten dopis, byzantského císaře, aby nové nájezdníky považoval pouze za pseudoavary a sami tento východ nazývali, tedy tento národ nazývali virchonity. A nalezly se i soudobé byzantské písemné prameny, které psaly o těchto varchonitech, jako o některých někdejších otrocích Turků, kteří si avaři začali jenom říkat, protože s tímto jménem byla spjata velká prestiž obávaných válečníků. Takže spekulujme. Pokud by tvrzení Gekturku bylo pravdivé, znamenalo by to, že evropští avaři, neboli pseudoavaři, pocházeli z kmenů Var a někdy se též uvádělo i Uar a Hunové, což by měly být Chionité. Ti totiž tvořili převážnou část tzv. bílých Hunů, jinak se jim taky říkalo Heftalité. A ti byli míšenci převážně indoevropského původu, a iránských kočovných kmenů. Zkrátka čert, aby se v tom vyznal. Podobných úvah existuje velice mnoho, ale pro moje vyprávění a líčení historie válečnictví to ale není zase tak podstat. Do Evropy přišli avaři v roce 558, kterých bylo ale málo. Jejich kmen příliš početný nebyl, ale byli neobyčejně bojovní, krutí a nelítostní. Ostatně jako Aziaté jsou vždycky a byly tady vždycky. Takže se jejich komunita záhy rozrostla o místní kmeny, které k ním byly připojeny dobrovolně. Některé, ale převážně nás. Je více než pravděpodobné, že již záhy po expanzi do Evropy se k ním připojili, tedy k Avarům, i Slovan. Podle byzantského historika Teofilakta Simokata, to byli právě Avaři, kteří si po roce 602 plně podrobili mocní kmen slovanských Antů kteří tehdy žili na území mezi Dněstrem a Dněprem. A avaři se brzy zaměřili na byzantskou říši. Zjistili totiž, jaké panují v jihovýchodní Evropě mocenské poměry, kde byly valné a hodlali je využít ve svůj prospěch. V té době byla byzantská říše velice vyčerpaná dlouholetými válkami, jež vedla současně na několika frontách zároveň. Panujícího císaře Justiniana I., jemuž v té době už táhlo na osmdesátku, na ta léta naprosto výjimečný věk, až příliš zmáhala nechuť k rozhodným a tvrdým opatřením na záhradu říše a navíc mu podobným rozhodnutím chyběly i peníze. Byzanc měla málo vojáků a ti byli navíc demoralizováni, nedostávali pravidelně žolt a tak neváhali plenit vlastní zemi pro nedostatek zásob, především potravin, ale i dalšího, další kořisti. A vůbec jim nevadilo, že plení vlastní zemi. A veři zjistili, že neustálé útoky na Byzant, především Slovany, váží značné síly a právě toho hodlali využít. Císař a jeho rádci moc dobře věděli, že se proti bojovným avarům, kteří v boji doslova pohrdali smutí, smrtí, v žádném případě se jim neubrání. A proto v roce 558 Přijal císař Justinian první avarské posly. Slíbil jim placení pravidelného tributu, tedy jako tributu, tedy výkupného, a ještě je, ty vyslance, bohatě obdaroval. Tím tributem si zajistil, že Avaři nevpadli na jeho území, alespoň zatím. Pak, a to bylo roku 562, vypravil avarský Kagan, což byl název turgického panovníka státního útvaru Avarů, nazývaného Kaganát a byl na úrovni evropských králů, tak v roce 562 vypravil k Justinianovi poselstvo, které žádalo, aby jim císař poskytl území k osídlení. Jednalo se o tzv. Malouský Tý, tedy o oblast mezi Dolním tokem Dunaje a Černým mořem, někde tam, kde je dnes rumunské město Dobruža. A vaři chtěli právě z tohoto území dobře ovládat slovanské Anty, expandovat do nitra balkánské části Byzantské říše, protože ta je lákala svým bohatstvím stále více k výboju. Císař Justinian si toho byl velmi dobře vědom a avarské žádosti nevyhověl. Dal navíc posílit posádky chránící Dunajské hranice říše, které měly zabránit avarům překročení hraniční řeky. A navíc, a to je nutné přivstat starému císaři Justinianovi prvnímu kecti, se mu podařilo diplomatickým jednáním vzbudit Avarů o zájem o tažení proti franské říši. Ale o tom, jak tažení Avarů do Evropy pokračovalo a co to mělo za následky, ale i o tom, co se poté dělo na našem území, si opět řekneme až za týden.